Člověk by řekl, že zájem o zombie tématiku upadl stejně jako sledovanost The Walking Dead. Survival hry s nemrtváky postupně nahradily Battle Royale hry, a tak zarytým fanouškům nezbývá moc titulů na výběr. Naštěstí Undead Labs se rozhodlo od základu přepracovat první díl State of Decay z roku 2013 a přinést nám pokračování, ve kterém budeme muset rozhodovat o chodu celé komunity a vybírat, kdo si vlastně zaslouží přežít v takto drsném světě. Abych byl upřímný, první díl State of Decay sice přišel se zajímavým zpracováním zombie apokalypsy, po technické stránce na tom však nebyl zrovna nejlépe. Hru doprovázala hromada bugů, špatně zpracovaný soubojový systém a ještě horší ovládání postavy. Studio tak přepracovalo celý engine a rozhodlo se začít hezky od začátku. Nepřišla však jejich práce vniveč, hra na první pohled po grafické stránce rozhodně nezaujme. Modely postav jsou na dnešní poměry sem tam až směšné a prostředí nejeví žádný větší posun. Nejvíc si vývojáři dali záležet na světle, než má větší roli, než se zdá. V noci uvidíte úplný no vlastně nic neuvidíte, a to hlavně v budovách, které nejsou stejně jako ulice osvíceny měsíčním svitem. Vaším nejlepším společníkem se stane baterka, díky které budete lépe nacházet nejrůznější suroviny potřebné pro přežití. Uzavřené prostory nejenže mohou být nepřehledné, vyvolávají také větší hrozbu, obzvláště při snížené viditelnosti a vyšším počtu nepřátel. Zřejmě proto se tvůrci rozhodli do menších budov umístit Plague Heart. Ty jsou hlavním tvůrcem Blood Plague, která může jednoduše zničit celou vaši komunitu. Na rozdíl od jiných nemrtvých, právě zombie postižení Blood Plague rozšiřují silnou infekci, která dokáže proměnit člověka v chodící bezmyšlenkovitou zrůdu. Po kousnutí se vám začne naplňovat metr infekce, jehož naplnění spustí odpočet, který značí čas, ve kterém je ještě možno vyléčit přeživšího. Na lék jsou však zapotřeby nejen vzorky, ale také lékařské zdroje a odborné znalosti. Pokud však jedno z toho vaše komunita postrádá, budete muset infikovaného nechat trpět a sledovat, jak se v bolestech mění v cosi zcela jiného, nebo mu seberete život ještě předtím. Podobná rozhodnutí ovlivní morálku spokojenosti skupiny, od které se odvíjí jejich pracovitost a věrnost. Hraním za určitou postavu stoupá její postavení a taky více postavy respektují a pomáhají. Pokud ovšem vaše postava umře, což se rozhodně stane, celá skupina bude tak zasažena, že odmítne pracovat. Začne házet vinu na ostatní a podobně. Smrt ve hře je definitivní, takže upnout se na konkrétní charakter je rozhodně nebezpečné. Hra vás však nenápadně láká, ať právě hrajete za jednu maximálně dvě postavy, u kterých si vylepšujete atributy. Každý má čtyři přednosti, které se průzkumem, soubojem či střelbou zlepšují a následně se odemknou nové útoky. Jestli byla postava dříve doktor, bude schopnější při léčení postav. Souboj za to moc škody nespůsobí. Obzvláště jsem si oblíbil detail u jedné postavy, jenž byla bývalý barman. Vzhledem k tomu, že byla v kontaktu s lidmi, věděla, jak zapůsobit, a taky oblíbenost ve skupině stoupala rychleji jak ostatním. Na mapě se kromě jednoduchých misí, ve kterých musíte někomu pomoct zec, jak jsou ve hře zombíci označeni, nachází nejrůznější budovy od starých rodinných staveb, statků až po vojenské základny, jenž ukrývají nejvíce surovin. Krom obyčejných předmětů totiž můžete najít pytle plné jídla, léků, nábojů a dalších základních surovin, které slouží k funkčnímu chodu komunity. Pokud je ovšem máte ve skladě delší dobu a pořád nejsou využity, tak se rozbíjí a přijdete o ně natrvalo. Nebudete tak jen slepě sbírat, co jinde, ale spíše přemýšlet, co opravdu potřebujete a co si můžete dovolit vyzvednout až jindy. Průzkumem a soubojem, který konečně nepůsobí tuze, získáváte body vlivu, za které si odemykáte nové základy, jenž slouží jako doplněk hlavního sídla. Buď zvýší počet možných členů, či dodají denní dávku vody a nábojů. Průzkum vám však budou kazit všemožné bugy. Nemrtví se budou probagovávat skrze stěny, nebo se seknete v textuře všemožných krabic a kamenů. Kolikrát vás následovník sám od sebe opustí, klidně uprostřed boje, když vám hra ukazuje, že vás stále sleduje. Nově byl do hry přidán kooperativní režim. Ten byl podle mě do hry přidán jen, aby se mohla na obal hodit nálepka online podpory pro hru více hráčů. Nejenže budete rádi, pokud se k vám vůbec někdo připojí, ale vlastně vám vůbec nějak nepomůže. Ostatní hráči totiž na vás neuvidí výbavu a ani váš sklad. Pokud jste se tak těšili, že budete s kámoši společně zakládat komunitu a sbírat suroviny, tak vás musím zklamat. Každý totiž má k možnosti průzkumu jiné předměty, které si může uklidit jen k sobě do skladu. Kooperativní režim tak opravdu slouží jen k zjednodušení souboje a zvýšení šance na přežití.
State of Decay 2 rozhodně představuje posun v sérii lepším směrem. Po 5 letech ve vývoji by však člověk očekával více změn a dost větší technický pokrok. Ne všem bude vyhovovat neustále opakující se smyčka průzkumu a souboje. Hra se tak snaží občasnými misemi a chováním skupiny obohatit hru. Pokud hledáte více než jen dobrou survival hru zasazenou do světa živých mrtvých, nemáte nad čím přemýšlet. State of Decay 2 je pro vás ideální volba, obzvláště pokud vlastníte PC a chcete si zahrát s někým na Xboxu One. Hra si odnáší 6 bodů, s tím, že hlavně chybou zůstávají bugy a špatně postavený kooperační systém. For once, the army and I agree. It's time to get off the road and find a home.